Krásný večer, dámy a páni, budíte vítáni při dalším pokračování série, ve které se projídáme do Farlance ještě dál, tentokrát u 302. dílu. Doufám, že jste měli krásný den, že jste připraveni na další dnešní cestu a vítejte tady mezi námi. Jak jste se měli, jak jste se vyspali, co jste měli dobrýho k jílu? Pokud jste mi to ještě nepověděli, tak koukejte se pochlubit. Je na to ideální příležitost právě teď. Právě nyní, právě tady a možná i jindy a jinde. Že se vás zeptám ještě i někdy po cestě. Tak neváhejte a točte. Včera jsme tady řešili nějaký seriály a nějaký podobný pořady. Neváhej a toč bylo jedno z toho. Tak jsem si říkal, že by bylo hezký to využít i v dnešním díle takhle na začátku. Darno má za sebou 9 hodin v práci. Pak 6 hodin starání se o dceru. No ty brďo, tak to zní hodně bujně. Dcera právě usnula a já si chci jen někde odpočinout. Jsem tady dobře teda? No, myslím si, že pro takovou činnost seš tady zcela dobře. Tak doufám, že si hezky odpočineš. Jinak budeš mít možnost vypustit z hlavy všechny možné věci, který z ní potřebuješ vypustit. A snad ti to tady nějak bude vyhovovat takovýhle odpočinkový cestování. Ale jsem připraven, donesl jsem si jablíčka. Tyjo, to není tentokrát připraven víc jak já tady mám pouze linecké rohlíčky, které mám stále nerozbalené. Tak, to děláš dobře, Tony, doufám, že si na nich pošmákneš na jablíčkách. A dobrou chuť. Moji lidi na YouTube. A Foržo, nekoukej furt na ty videa. No, jsem zvědavý, jestli sám sebe poslechneš, Forže. Jestli to teď vypneš, anebo jestli teď budeš pokračovat dál. Jestli teď budeš pokračovat dál, tak mi koukej pod YouTube video napsat ahoj Smire, koukám dál. Například. A nebo napiš něco jiného, anebo nepiš nic. Záleží na tobě. Zdravíš YouTube a zdravím starého Foržu. To jo, to je vlastně pravda. Forža na to kouká, když je starší, než když chodil sem. Tak co, Forže, jaký je to být starší? Pověz nám. Pověz nám, poděl se o tuto důležitou informaci. Milý Smírku, přeji krásnou cestičku plnou vypouchávajících creeperů. Ne, za zádeli zombíků okosujících tvé drahé prasátka. Až ti z nich nic nezbyde. Podívej, já jsem málem spadnul normálně, jak jsem se tady zabral do čtení této velmi bujné přací básně. Asi to není úplně báseň, ale dobře. Ale stromová prasátka, ta už jsme taky docela dlouho neviděli. Docela ohrožený druh. Tak jo, tak si vyfotíme stromová prasátka, protože proč ne? A Bugy s kyblíčky má nep při skvělou cestičku. No moc ti děkuji, Jane, moc ti děkuji, seš... Nadmíru milá, na dnešní cestu se velice těším, doufám, že mi tady stromy neschořejí pod nohama. Když tak koukám na to, co tam dělají, tak se toho trošku obávám. Ale nejspíš jsem tomu lesnímu požáru uběhnul. Když jsem mu utekl a nejspíš to bude v pohodě, nejspíš tady úplně nezhydneme krutou smrtí ohněm. Takže vypadá to, že z tadyhle těch stromů zvládnu skočit i do vody a že bude všechno v pohodě. Tak jo, tak jdeme dále. Otevřel jsem si tedy láhe vínka, posedím a pokoukám. Tak dobrou chuť, dobrou žízeň, příjemný pokoukáníčko, posezeníčko, popovídáníčko, případně i porelaxováníčko a pojďme. Neuposlechnu, zítra jdu počítat prasátka. No, tak jsem na to zvědavý, Forže, kolik jich tam skutečně bude. Doufám, že to spočítáš pořádně, že to nebudou se nějaký plus minus desítky až padesátky prasátek. Já vím, já jsem vždy milá, no tak samozřejmě, sakra, na hořící stromy jsem zapomněla. Naštěstí se nemusíš bát, Jane, tak jsem jim tak jako tak. A co je třeba zajímavý, tak je tato kombinace lávy a vody. Myslíte si, že bychom tadyhle to mohli
tenhle ten díl pojmenovat jako oheň a voda? Docela by se to k tomu mohlo hodit. Chtěl bych začít debatu otázkou, jsou za tak dlouhou cestu nějaké zážitky tak silné, že by si mohl vyprávět něco, co ti zůstalo v paměti? Člověče darno, minimálně je tady to, že co je zajímavý, počítal jsem s tím, že úplně na začátku budu, nebo ne ani tak úplně na začátku, to spíš dlouhou dobu před začátkem, že budu získávat krafták strašně dlouho, že to bude strašně složitá záležitost na získání, protože vzhledem k tomu, že si tady nemůžu otevírat inventář, tak jsem byl odkázaný na to, že krafták najdu v nějaký buď to vyžadce, anebo v nějaký vesničce. Samozřejmě, jak to tak bývá, počítal jsem s tím, že budu třeba tak 50 dílů prostě bez krafťáku a že budu muset být odkázaný prostě na své holé ruce. To bude takový postupný získávání věcí. A samozřejmě, co se nestalo, během prvních pár dílů jsem měl krafťák, měl jsem všechno a už jsme jenom cestovali. Takže to je první takový docela zážitek, který mě tak jako nepotěšil. Další určitě zážitek tam bude, když jsme stavili takovej strom, jeden speciální, za nějaký výročí. Už nevím, co to bylo za výročí, ale myslím si, že to byly 2 roky, anebo 200. díl, jedna z těch věcí. Stavili jsme na takový speciální zlato-obsidiánový strom, jemu jsme dali cedulku a ukazovali jsme souřadnice. Bylo tam nějakých 7 milionů, asi 500 tisíc, nebo tak nějak, uvidíte jich. A byla to chvíle, kdy jsem zjistil, že už jsem předešel Kurt J. Mecca a že jsem ve vedení momentálně v cestě, že nikdo není oficiálně dál. Určitě tam budou i nějaký další skvělý zážitky, kterých tady bylo plno, že jo? Z každého dílu tady máme nějaký docela zajímavý fotky, nějaký zajímavý útvary nebo něco takového. Minimálně co se týče třeba nějakých hor, tak tam se vždycky najdou docela dost zajímavý tvary, které nepřipomínají nic, jako co by v Minecraftu asi mělo být připomínanýho, prostě nějaký všemožný kraviny. Třeba v minulém díle jsme našli sochu, která, nebo u skálu, která vypadala jako socha Moai a tak, takže úplně spousta takových všech možných věcí, ale na většinu si asi nespomenu. Jediný, na co si třeba ještě vzpomínám, tak jsou Bajdiny doly. Nevím ani, proč mě to napadlo, ale vím, že ty tam někde byly. To bude na prasátko přesně, mám na to 4 roky. Je tak, tak držím palce, forže, ať ti to vyjde. Ať se to povede. 4 roky na to máš, jak to, že na to máš 4 roky? Ty si myslíš, že se tady zase 4 roky nevokážu, nebo co? Roštěnče jeden? Vítej zpět? Vítěho, vítej. Aňa, voda je kýč, smire. Se nedá svítit, kýče se občas musí využívat. Tak, pořádně jsem se tady napil, doufám, že si taky dáte nějakou dobrou věc na žízeň. Máte nějaký pití u sebe dobrý, nebo jak to u vás je? Chvilku tě neuslyším, jak to, že mě neuslyšíš? Nechávám si hotlap v závodě, jen mi ten pitomej fraps z nějakého důvodu skočí na jedno FPSko a přestane nahrávat, nevíš co s tím? Ale fraps jsem v životě nepoužíval, minimálně ne na natáčení, zkoušel jsem s ním dělat nějaký kraviny, ale nikdy se mi to nepodařilo zprovoznit, bylo to ještě v době, kdy tam byly jenom nějaký 15-minutový segmenty maximálně a to mě strašně štvalo, takže jsem ho nikdy nevyužil. Nebylo projídání se od 10? Není to tak, Michailo? Nebo Míšo, promiň? Jsem si nespomněl, že seš ta, která seš a že ti máme říkat Míšo. Projídání se nebylo od 10, ale bylo do 10. Bylo 20.30 až 22.00 vždycky. Vždycky hodinu a půl takhle jsme běhali. Já psal dny, ne roky. Ach tak nevím v tom případě, kde jsem vzal ty roky, furže. Ty mě jenom taháš za fusekli. Ty jsi to určitě říkal a já jsem si to jenom správně poznamenal,
a pak si to změnil a já jsem už si nevšiml toho, že jsi to změnil. Tak a máš to. Haha. Ahoj Okurko, budiš vítán. Ahoj, ahoj. Tak co tobě, jak se daří? Doufám, že též hezky. Protože mě parádně. Mě zcela parádně, krásně se tady cestuje dneska. Tak doufám, že jsi nachystaný na dnešní cestovací cestu. Ahoj Teplice 007, tebe už jsem taky nějakou dobu tady neviděl, minimálně nějak aktivně něco napsat do chatu. Tak ahoj, vítej. A jo, moje chyba, pardon, vůbec se nemáš za co omlouvat, teď je to úplně jedno. Přitom jsem na projídání koukala nejraději, fakt jo. Tak vidíš, tak ještě, že jsem ho dneska zapnul. My tady přemýšleli, jestli bych měl jít se dneska projíst, nebo jestli bych měl třeba, já nevím, jestli bych měl získávat skvidy, nebo nějakou jinou kravinu dělat na Tritonu. Nakonec jsem se rozhodl, že půjdu se projídat a aspoň tady máte nějakou takovouhle odpočinkovou činnost. Smrti byly nejzajímavější. Večer je to zvláštní, Forže, ale já už si pořádně nepamatuju, proč jsem umřel. Vím, že tady byly dvě smrti na té cestě. Ale z jakýho důvodu to bylo? Já ti to, člověče, už asi nepovím, jestli mě zabili nějaký mobové, jestli jsem si dal damage, jestli to byla nějaká kombinace zabíjení mobů a damage. Nebo co se to stalo, nebo jestli jsem spadnul do nějaký lávy a pak jsem vylez, nějak jsem se zachránil z nějakého důvodu. Člověče, já vůbec nevím, asi jsem úplně mimo. Jediný, co vím, tak je to, že bych si měl vycraftit nějakou lodičku. Mám se suprově, protože streamuješ. Prosím tebe, i ty jeden, já se tady budu červenat. Oh. Od 9. srpna 2016 jsi členem TKJK Teplice? To mi nepovídej. Prosím tě, jak je to možný? Prosím vás, dáma páni, další věc, která není úplně snad možná. My jsme našli vidžhatku. Jestli to funguje tak, jak to fungovalo, tak bych tam měl vyměnit krafťák. Je to správně nebo ne? Nebo se pletu? Měnili jsme ten krafťák tam nebo ne? Nebo je to jenom záležitost, kterou jsme si nějak vymysleli v předchozím díle, aby to bylo zajímavější? Já si to úplně nepamatuju, ale ta vička, která je tamhle takhle dole, mě úplně jako nějak moc netěší. Vítej zpět, Jane. Dělala jsem přepis tvé odpovědi pro Wolfíka. No, tak to dvojtečka O, to seš moc hodná. No ale co s tím? Mám tam měnit ten krafťák nebo ne? Já už ani nevím, ale asi se neměnil. Že ne? Hele... Ta vička vypadá, že je na mě nějaká naštvaná, že po mně chce něco házet. Znám jiný program na natáčení, víte, znám OBSko. Ale já si myslím, že asi se neměnil, asi jdeme dál. Asi bych šel dál se projíst. Vítám. Ale podívejte se, co tam ta vička dělá, tam mě akorát tady sejme. Já nechci být ale sejmutej vičkou. Nebuď zbabělec. No ale to není obytí zbabělcem. To je o tom, že jsem opatrným. No tak. Vodo, co to děláš? Prosím tě. Prosím tě, vodo. Funguj. Já se tady nechci úplně potýkat s vičkou. Tak umřeš, no a? Jak jako no a? Já nechci umřít, Jane, proč bych to dělal, prosím tě. Jsou mi ale nápady. Tak jo, takže krafťák. Jdeme nechat. Jdeme si vzít nějaký další. Tak necháme jí tady takhle překvapeníčko. Myslím si, že tadyhle tu změnu ani nepozná. Ten cauldron vypadá taky docela kvalitně. A já teda nevím, kde ona úplně je, ta potvora. Že se tady někde schovává, tamhle je. To vypadá, že by mě ani nemusela sejmout. Tedy co? Měj se, víčko, já pádím. Děkujem, si odvážný. Já děkuju
A počkejte, já ještě udělám ale jednu odvážnou věc, když už je ta vička takhle někde pryč, tak já si tady udělám fotku u vičhatky. Protože to, že jsem jí tady takhle dobil za vaší ctěné podpory, tak si myslím, že je docela dobrý triumf, že bych si to mohl aspoň vyfotit, když už nic jinýho. Ahoj Darkman Knightsi, ahoj ahoj, jak se ti daří? Jak pak se máš? Co pak tvůj dnešní den? Tomu říkáš podpora? Hele, minimálně jste mě podporovali k tomu, abych tam šel, nějak jste mě nutili k tomu, takže jako víš co, já si myslím, že to je víc podpora jak potvora. Potvora to určitě nebyla, že ne, že se nepletu. Většina z vás říkala, že tam mám jít, tak jsem tam šel. Tak to vypadá, že asi budeme muset měnit vždycky ten kravťák jak se to jmenuje? U viček. Nějak škýtám, dámové páni, je to špatný, já nechci škýtat. Měl bych se napít. Ahoj Joudelinko, budeš vítána. No tak, rád tě tady vidím. Měla jsi dobrou cestu? Šlo to? Jel pěkně, pan vedoucí tragače. O, ale podívejte se, dámy a páni, co to tamhle máme? Co pak to tamhle vidí, oko mé modravé? To vypadá jako pláž, jako ledová pláž. Myslíte, že tam budou i aj spajky? No víš, ještě abys neškytal, když tu celou dobu na tě myslím. No, je to jasný. Je to jasný, už víme, čím to je. Čím to je? Joudel mě očkytává. S cestou jsem zcela spokojená, tak to je moc dobře. A s čím pak nejseš spokojená? To zní jako kdyby jsi s něčím nebyla spokojená. Doufám, že to nejsem já, ten s kým nejseš spokojená. Ale vodí teda lodičko. To jako tady vyvádíš. Nechci ti do toho kecat, ale byla si docela na nesmyslném místě. Tak jo. Jo, jdeme dále, do hradu dále. A on tam zase takhle pěkně hodím kyblík, abyste něco málo tam viděli v chatu. A jde se nová metoda, začali vyrábět papír z kamene. Papír z kamene začali vyrábět, jo. A kdo ho začal vyrábět z kamene? Nebo jak ti takováhle věc napadla, prosím tě tebe? Jinak ta parazitologie byla naprosto nejlepší, tak to jsem moc rád, to jsem spokojený, že jsi to užila. Zajímavá a ten pán to tak energeticky vysvětloval, že mě to nenutilo k spánku. No ty brďo, tak to je super, to ti moc přeju. To zní fakt parádně. Tak hlavně, že jsi to užila. Jo, to je jako reálný. To je reálný článek, Jane. Tak to je naprosto příšerný, klidně mi to do těch zpráv pošli, prosím tě. To si rád potom přečtu, že začali vyrábět papír z kamene. Jediné, co bude horší, budou latinské názvy všech možných parazitů. Tak to jednoznačně, ale to se dá naučit. Pokud si pod tím představíš, co za hnus to dělá, tak... Co za nepříjemnost ti to způsobí, tak si myslím, že je to jenom dobrý. Reálný článek, tak to je příšerný, Jane. Příšerný. Nemám z toho vůbec radost. Takovýhleho článku, teda mám radost z takového úspěchu, že začali vyrábět papír z kamene. Protože kamene asi je přece jenom víc než nějakých stromečků. Když se to taky ne vždycky vyrábí ze stromečků, ale aha, víte jak. Nicméně teda zajímavý článek to jistě bude. No, přátelé mý drazí, jsme na cestě momentálně 19 minut, když tak na to koukám. A za tu dobu už jsme tady stihli vybrat vičku, jet na lodičce přes oceán, najít zimní biom a ještě se projít po poušti? Nemožné. Děkuji, Jane, pak se na to určitě mrknu. Teda, doufám, že se na to určitě mrknu, znám se. Občas si myslím, že se na něco mrknu a pak zjistím, že tam mám v mobilu uložený ještě pár dní pěkných.
Víte vy, co já to vemu takhle po pobřeží. Třeba tam bude... A tam bude nějaký další hezký místo. Podívejte na to, jak to spadlo, tato duna. Tak to mám rád. Hodná vlna, ne vlna, hodná duna. Mhm, duna, dunička. Se nám jako vrátil čas? Nebo co se to stalo? Viděli jste, jak teďko bliklo to světlo? Jestli to někdo sledujete, tak je to docela neideálka. Na ty moje zprávy házíš oko často, ale moc neodpovídáš. Já nejsem zas takovej odpovídač, jen co je pravdy. Já totiž pak většinou, když odpovídám, tak se zapovídám. A tak to taky dopadá, takže já většinou nijak extra moc nikam neodpovídám a jsem tak nějak takovej ten, co jenom hraje. Podívejte se na to. Tady jak je ta ledová pláž. Podívejte na tadyhle tu sněhovou pokrývku, která tam je. To je prostě sněhová pokrývka úplně veliká. Co to jako má znamenat? Vidíte to, takovýho sněhu. Já nevím, jestli to nemám zničit, ale mě by toho asi bylo líto, já to asi nechám. Já to asi nechám takhle bejt, třeba to najde zase někdo po mně, kdo tady půjde tadyhletou cestou. Bude následovat mé šlépěje. Tak mu to tady musíme nechat, aby našel takovouhle pěknost. Na kombinace poušťastních. No ona je to pláž. A je to právě takováhle sněhová pláž ledová. Myslím, že je to Frozen Beach. Název toho biomu minimálně v 1/7 a tak. A tak to je. Jediný co, tak já mám velký biomy. A jak mám velký biomy, tak se mi zobrazuje i pláž takhle velce. Jo přátelé, jdu si udělat další pauzičku na napití. Mám, že se taky napijete, jestli si tak ještě neučinili, protože nikdo jste mi to ještě neoznámil, rošťáci. Jen modný tu přednášku doplňoval zajímavostmi o podvodních a podvodných... o podvodnících a podvodných článcích. Mimochodem naprosto mne zaujal retrovir, zapsaný v buňce, který se aktivuje příchodem zlého viru a po zničení buňky. Když se uvolní s tím zlým, tak při napadnutí další buňky toho zlého zničí a tím je v podstatě populace zachráněna. Je to něco jako imunitní reakce na základě prospěchu pro populaci za smrti jen jednoho prvotně nakaženého. Asi je to moc dlouhé, když tak ti to pak povím. No, hlavně to je trochu nepochopitelné. Nevím, kdo je ten zlý a kdo je zlý a tak. Co ti musíme říct, aby ses napil? Tak prosím tě, Smire, nezapomeň na dýchání. Ne, že mi máte říkat, abych já se napil, ale že mi máte říct, že jste se taky napili. Že máte říct třeba ah, protože to se přece říká, když se člověk napije. Já no. Pak ti to popovídám, no to doufám, že Judolinko, budu se těšit. Bude to jistě velmi zajímavý téma. I tobě, Jane. Vám všem. I tobě, Kefeo, i tobě. Achich, ouvej, dámo a páni. Je velký špatný, že tady je pouze takovýhle omezený množství emotikonů. A že i ty další emotikony jsou za strašně moc subscribů a tak. Jakože pokud bych byl partner. Protože já bych tady měl takových nápadů na ikonky, který by se sem k tomu streamu hodili. Nějaký čajík nebo něco takového hodného, že jo, protože čaj, tak ten tady často docela pijeme. A celkově prostě spousta věcí, úplně takových nápadů. Nebo emoticon Jane. No, nebo emoticon Jane. Ale nejsem si jistý, jestli ten je úplně primárním nějakým cílem. Každopádně Miu, budeš vítána, ahoj, ahoj. Jak se ty míváš?
Jak se ti daří, doufám, že hezky, že jsi měla pěkný den dneska, že je ti zase o něco lépe a celkově se ti daří. Dej. Uhlička is back, welcome back, Uhličko, welcome back. Jú, a jen si přišla, tak já si tady začínám potápět do vody. Začíná se ze mě stávat ponorka. Co s to sebou, prosím tebe, přinesla za to, za těžkost? Je takhle to, že takhle jsme se ponořili. Že ty jsi si sebou přinesla i nějakou vodu třeba, aby ses mohla napít, jak jsem tady teďko zrovna propagoval, třeba čaj. Ale já jsem ale nechtěl na multiplayer, já jsem chtěl na single player, na flupský svět. Chtěl jsem ho pouze přenačíst. Tak. No, primárním cílem není, ale kdybys byl partnerem, tak můžeš mít i mě. Kdybych byl partnerem a měl bych tolik emotikonů, nebo tolik možností přidání nových emotikonů, tak bych třeba měl i tebe. To jeden nikdy neví, Jane. Možný je všechno. Jsem potápěčka, anebo snad potápka? Proč jsem řekl pop. Myslíte si, že jsem si hrál na popcorn? Pěkně unavený, teď jsem stávala. Děkuji za ptání. No, tak vidíš, tak aspoň, jestli ses vyspala. Ale jo, už je mě sice lépe? Ne úplně, ale též se to dá. No, tak vidíš, tak to je hlavní, že už je to lepší. To rád slyším. A kdy teda budeš partnerem? Já si myslím, že nikdy. Jestli někdy, tak někdy, kdo ví kdy. Za velmi dlouhou dobu. Záleží na tom, kolik se vás tady bude zdržovat, dámy a páni. Když sem budete chodit pořád, a nejenom vy, kteří sem chodíte pořád, ale i ti z vás, kteří sem chodí občasně pouze, a bude vás tady průměrně během jednoho měsíce 70, tak klidně brzy. Ale to si myslím, že nehrozí, že obvykle si tady zdržíváváte tak nějak chvilkovějc, takže asi bych to viděl, že pokud někdy, tak za strášlivě dlouhou dobu. Strášlivě moc. Já se vám normálně omlouvám, dámy a páni, teď jsem si tady říhnul, byla to moje chyba, přiznávám se, jsem nezdvořilý jako berber, ale nejsem Kohen, nebojte se. Kdo z vás zná Barbara Kohena, tak ať zvedne ruku. Barbara Kohena neberu, jenom Barbara Kohena. A kdo ho nezná, tak byste ho měli poznat, je to moc dobrý muž. Máš ráda parodie, Jane? Já si myslím, že takovouhle věc by se ti mohla líbit. Je to fakt dobrý. Já už nevím, jak se to jmenuje. Joudl zná ten název určitě líp, jak já. Ale je to super. Byla to velmi žoviální záležitost. Jak který parodie? Byla to taková stará a tak. Ne zas tolik vtipná, ale byla docela dobrá. No prosím vás, tu už jsme jako zase narazili na džungli, jak se to jmenuje tenhle ten biom? Na poušť? Jak se to jmenuje? No jak se to jmenuje, dáma páni? Na swamp. Ano, na bažiny. To jsi mi toho řekl, stará. Ale fakt taková dobrá. Řeknu ti to asi takhle. Barbar Cohen je hraný stejným hercem jako ten. Takový ten školník z Bradavic. Hrál ten samý pán. Takže nemůžeš říct, že to by nemohlo být, nebo můžeš říct, že by to nebylo žoviální, ale představ si takovýhleho pána, který hraje Barbara Kohena. Svompa nebo bažina? Přesně tak, bažina, ty experte. Já? To jsem já.
Víš, já už si tady pamatuju takových minecraftových informací, že mi vyprávají ty základní. Jako třeba jak jít dopředu. Proto až poprvé spustím 1.14, tak mi to jistě v Minecraftu na Tritonu napíše ten tutoriál, abych věděl, jak mám jít dopředu. Protože to opravdu jsem nikdy nevěděl. Ježiši, to ne, Filč? Jo, Filč, přesně tak, to je on. Tak ten ho hrál. A bylo to skvělý. Mně to padlo. Ne, nie. Tak už mám změněnou fotku. No vidíš, tak aspoň, že se ti to povedlo. Tak gratuluju a... A vítej zpět. Se tam s to za divnou jouru. Mně se teda to moc nelíbilo. Původně jsem se tam chtěl jít podívat a pak jsem si říkal, že to bude až moc nebezpečný, že bych tam asi úplně nemusel chodit. Dochází ti jablíčka, nechceš zabíjet prasátka? Nedochází mi jablíčka, mám jich 13, což je maximální počet, který jsem se rozhodl někdy na začátku, že budu mít. Řekl jsem si, že nikdy nebudu mít přes 13 jablíček. Občas se možná mohlo stát, že jsem nedopatřením zabil jedno prasátko navíc a měl jsem jich 14, ale to jsem velmi rychle napravil tím, že jsem to jedno z nich snět. Takže tak bych, že v tuto chvíli je všechno na svém místě a v pořádku a všechno ve správném počtu. Je 13 je smolné číslo. Jak pro koho, Jane? Jak pro koho? Pro mě je třeba na cestě počet jablíček číslo 13 velmi dobrý, protože zatím jsem umřel jenom dvakrát a ani jednou, pokud vím, to nebylo kvůli tomu, že bych byl neschopný se najíst, ale to bylo asi kvůli nějaký jiný neschopnosti. Tak hleďte se, já jsem tady zase něco málo přeskákal, ale tak jako tak mi přijde, že asi na břeh úplně nedoskáču, že je tady těch lilipedů nějak moc málo. Kdo je tady vysázel z vás? Přiznejte se. Byl aspoň někdo jeden z vás nějaký rošťák, který je tady dal takhle na přeskáčku, abych je nemohl přeskákat až na začátek, až na konec, až na břeh. Nebo se to stalo jenom tak nedopatřením. Strafím YouTube a YouTube strafí tebe, Bajde. Ahoj, budiš vítána. Jak se máš? Já ne. Ne? No, já jsem moc dobře viděl, jak se zhlásila teďko. Já si toho moc dobře všim. Jak se máš, Bajde? Rád tě vidím. Ahoj, ahoj. Člověče, normálně teda na to, že jsi říkala, že se tady občas třeba nějak tak zastavíš jednou za úherák. Tak mi přijde strašně hodný, že seš tady prakticky každý den, aspoň takhle na chvilku. Budíš vítána naspět, jak to dneska šlo. A vítej zpět i ty, Maxime. Jak tobě se daří dneska? Taky hezky. Už mi to asi i říkal, a já si to nepamatuju, já se ti totiž přiznám. Já jsem zapomnětlivý. Moje spolužečka ze střední vždy skákala jako čertík? Pytele, to musím říct někudy takhle mimo, tamhle vidím nějaký dva skeletoňáky. Vždy skákala jak čertík, když jsem řekla, že 13 je smolný den, páč se narodila 13. Tak asi bych taky v tu chvíli nebyl zas tak nadšenej, když mi řekla, že jsem vlastně smůla, ale nevím, jestli se nenarodila v pátek a jestli to náhodou zrovna nebyly třeba nějaký Vánoce toho 13., tak si myslím, že je to v pohodě. No se skvěle, no tak to je paráda, Majde, to moc rád slyším, děláš mi radost. Dneska šlo všechno skvěle, ale přišla jsem jen pozdravit, hned zase pádím pryč, no tak samývaj. Jo, ty jsi vlastně říkala, že dneska budeš mít nějaký super den, viď? Tak seš milá, že jsi se aspoň zastavila a užívej si večera. Pa, para, pa, pa. Česala jsem na ty, ale už jsem zpět. Vítej zpět. Ahoj.
Co pak si jí tam vyčesala hezkýho za účes? Ono to vyznělo blbě, já jí neřekla, že je to smolný den kvůli ní, ale ona skákala, protože to bylo její číslo, tak. Já i takhle. Já bych typoval právě, že to tak nějak třeba vyznělo, i když to tak nebylo myšleno ani řečeno. To by byl aspoň důvod, proč bych typoval, že nějak bude skákat takhle do výšky. Co jsi přišel? Přišel jsi o cestu. O první část cesty minimálně, o nějakou takovou jednu třetinu přibližně. Přišel jsi o to, jak jsme dobili Vidžhatku. Byl to docela lítý boj, byla tam ta Vidžka docela taková agresivní a šla po mně jako slepice po flusu. Ale povedlo se to. Drdůlek, tak že hezkej. A kam jdu? Jdu do Farlance ještě dál? Ty neznáš tadyhle tu sérii, Maxime? No jasně, že ji neznáš, protože jsi přišel vlastně dneska poprvý, že ano? V tom případě bych ti o ní něco měl povědět. Jednoho dne jsem se takhle rozhodl, že půjdu se projít až na konec Minecraftu. Konec Minecraftu je na souřadnicích 30 milionů, nebo jakoby 30 milionů bloků od spawnu. Takže jsem se takhle rozhodl, že půjdu a tak jdu. Dneska už jdu 302. dílem, každý díl má hodinu a půl, takže můžeš si spočítat, kolik jsem toho tak mohl přibližně ujít. Vlastně nemůžeš, protože nemáš moji průměrnou rychlost, ale můžu ti prozradit, že jsem někde přibližně v 8 milionech blocích a že se nám tady relativně daří takhle na té cestě, že to jde. Takže běháme a proč běháme? Běháme hlavně kvůli tomu, že častokrát se stává, že na Tritonu, což je ten server, na kterým jsem byl teďko před chvílí, takže se na něm snažím něco dělat, ale nějak mi to nejde z toho důvodu, že si s váma pořád jenom povídám. A jak si s váma povídám, tak to dopadá tak, že nic nedělám a že je rozumnější, když se... Prosím vás, proč mi ta loďka zrychlila? Já držím šipku dozadu. Můžete mi to prosím vás někdo vysvětlit, proč mi ta loďka zrychlila? Opravdu si myslím, že to nikdo nechtěl. No a tím jak jsem byl takhle na Tritonu a nic jsem tam nedělal, tak to dopadalo tak, že jsem prostě pobíhal jenom po spawnu a tak. A to bylo všechno, co se stávalo. Je, ale tadyhle jsou skeletoni. Ale tak to se mi strašně nelíbí. Skeletonům asi úplně nechceme. Že ne. Se nepletu. Že nechceme ke skeletonům. Tvoráci jedni. Fuj. Kdo by s nima chtěl soupeřit? Já rozhodně ne. Tak, Vidžhatka. Smiré. Vidžhatka, hačka. Hatka. Nejsem si úplně jistý, jestli ji tady někde ještě uvidím. Vím, že tam byla. Ale nevím, jestli se mi za ní úplně chce chodit, když jsou tady takovýhle příšery. Řekl bych, že asi spíš budu chtít utíct. Támhle tu Vidžhatku asi necháme nevybranou. Vím, že je to velký hřích. Ale podívejte se na to, co se tady děje. Podívejte se na to, jak já tady musím šplhat jako naprostý největší kamzík, abych se dostal nahoru. A kolik je tady skeletonských potvoráků. Podívejte se na to, jaký já tady dávám pár kůry, jakým tady se snažím utíct. Nedá se svítit, dám a páni, pokud se chci zachránit a zachránit si holý život, tak musíme utíct. Tak, povedlo se, podívejte se. Vítej zpět, okurko, ahoj, ahoj. Jak jí zatolčila lodička, tak tam byla. Já jsem jí tam viděl, Jane, akorát jsem čekal právě, že tím jak mi to takhle divně zatáčelo, takže ji potom už nenajdu. Je teda pravdou, že jsem nečekal to, že tady bude takových mobů, že budu muset utíkat, protože obvykle to tady bývá docela bezmobovitý. A to tak koukám dneska, tak to bezmobovitý teda rozhodně není. Protože jsi down, proto ti zrychlila, fakt myslíš? Ne, kecám, jsem ti do ní tlačila. No, jenom jestli jsi mi tam nepřidala třeba nějaký motorek. Ne, a nebo já jsem na to přišel. Ty jsi si dala nějaký kouzelný nápoj. Pak jsi si vlezla do vody za tu lodičku a kopala si nohama.
jako Obelix. Když takhle ves nějakou tu pirátskou loď. Že jo? Že jsem tě odhalil, jaký energiťák nebo něco si zdala a už to jezdilo. Víte zpět, Víťo? Zase slyšíš, no, ideální stav? Chválně, zabiju se nebo ne? Ještě se to pořád nějak úplně nevzpamatovalo, ta hra z mýho skoku. Ale nezabiju se. Skočil jsem to, zvládnul jsem takovýhle kyblík dát. Tak a máte to, doufám, že vítěz toho nedostal infarkt. Já jsem byl trošku mírně zděšen, nebudu říkat, že ne. Hlavně zas nezapínejte subchat. No, to by nebylo ideální. Nicméně to vzniklo pouze nedopatřením, já tadyhle tu skálu asi s dovolením obejdu. Úplně se mi na ní šplhat nechce asi. Jenom kvůli tomu, že vím, že by mi tam ta voda zamrzla, jako vždycky, protože to ona dělává v těch nadmořských výšinách. Tak a je to, a už jsme dál. Smire, teď mě zavřou, neblbni. Kdyby tě zavřeli za to, že kopeš nožičkama ve vodě? Prosím tě, proč by to někdo dělal? Tak to přece nemůže nikomu vadit, ne? Tohle říkat nesmíš, vždyť mě zavřou. Za kopání nožičkama ve vodě? Já se v tom nějak nevyznám, ale řekl bych, že za to se nezavírá. Jsem teda úplně expert přes legislativu České republiky, ale řekl bych, že toto v zákoně nikde ustanoveno není. Takže neboj, je to v pořádku. Zavřu za ten nápoj, takže pst. A jej. Jako bych nic neřekl. Jako bych pomlčel. Nebo snad promlčel. Tadyhle jsem ale nechtěl skočit. Tady jsem vůbec nechtěl skočit, já jsem chtěl zůstat pěkně v korunách stromů, kde je to relativně aspoň trochu bezpečný. Bez tak se jen vymlouváš a nechtěl si tam. Je to tak, Jin. Naprosto jsi mě odhalila. Přesně tak, nechtěl jsem tam. Původně jsem tam chtěl, pak jsem tam zase nechtěl a pak jsem tam zase chtěl, ale pak jsem zjistil, že už jsou tam mobové, takže už jsem tam zase nechtěl. A tím to skončilo, celá tato dlouhá historie chtění či nechtění chození do vyžadky. A cože jsi řekl? Já nevím. Řekl jsem, že cesta je jako žádná zesta. Ale nevím, co znamená zesta. Jestli to je něco jako vesta, nebo nějaká, jestli je to nějaká jedna z tet Sabriny, malý čarodějnice, nebo mladý čarodějnice, nebo kdo to je, vůbec vám nevím. Tak to jo, Vitečka.o. Vitečka.o i tobě. Vitečka.o nám všem asi. Cesta jako stovky. Jo, to vím, teďko už to vím, Jane, ale neuvěříš, byla doba, kdy jsem to nevěděl. Nebo možná, že uvěříš. Byla doba, kdy jsem si vážně myslel, že je to nějaký prostě slovo jako zesta a nevěděl jsem vůbec, co tím prostě chtěl říct v té písničce, co to jako má znamenat. Je zesta. Vůbec jsem netušil. Už to vím nějakou dobu a pouze si tadyhle z toho dělám šloufky sám ze sebe. Ale pak jsem si to myslel a nevěděl jsem. Já taky, ty taky, Huličko? No vidíš to. Nemůže být náhoda. To je naprosto matoucí písnička určitě. Jako vážně, to ti nevěřím. To mi nevěříš? Tak to bys mi měla věřit, Jin, protože to tak skutečně bylo. No takovouhle blbost bych jen tak nepřišel, abych jí tady jen tak fejkoval. Je tak pitomej nápad, že to prostě tak je. Smire, nechtěl bys udělat survival sérii ve Farlands? Survival sérii ve Farlands, jo. Já na tadyhle tý mapě ani nebudu mít Farlands, takže asi ne. Asi si myslím, že to nebude úplně ideální. Asi když už survival sérii, tak na Tritonu. A
Tam si myslím, že máme už docela dlouhosáhlou survivální sérii. Nebo jsme byli úplně nežoviální a teď, když jsme velcí, tak to chápeme, protože jsme žoviální. To je možný, a nebo je to proto, protože jsme byli až moc žoviální na to, aby jsme si mysleli, že to je nějak jinak. Takže víš co, že jsme byli až moc žoviální, než aby jsme si nemysleli, že je to jinak než zesta. A tak. Jak jako nebudeš? No nevím. Si tam survival hrát úplně nebudu. Na konci Minecraftu. Natož ve Farlands. Ty do toho zamotáváš. No, všim jsem si. Až jsem radši z toho vybruslil tím způsobem, že jsem to dal nějak nekomentoval. Já jsem chtěl to původně jako nějak rozmotat, ale to je normální klubíčko, to tam najít nějaký konec niti, horší jak na Izolepě. Kam furt jdu? Do Farlence ještě dál? Doporučuji popísci přečísek? Opravdu jsem řekl takovou věc? Doporučuji přečíst si popisek. V popisku je napsaný stručný info o této sérii. Proč jsem se vydal do Farlands, co jsou to Farlands, za jak dlouho tam budu. Určitě tam všechny tyhle informace najdeš. Tak doporučuji si to přečíst a mrkni na to. Mamka dnes vyrukovala s úryvkem písničky Prý jsem nebezpečnej a jsem zlej. To neznám tu písničku. Strašně se divila, že ji neznám. Pak jsme to googlili a je to starší jak já. No, já to taky asi neznám. Asi mi to taky nic neříká, Jane. Nevím, možná, že to znám. Podle nějaký třeba hudby, podle nějakých jiných slov. Ale nic mi to neříká jako takový. Stifone 007, děkuji ti za follow, vítej do TKJK. Se ti tady mi známy líbí, doufám, že se ještě někdy uvidíme, když followuješ. A doufám, že se taky přidáš k nám do chatu. Taky nám tady povíš nějakou historku z cest v Minecraftu třeba. Nebo něco úplně jiného, záleží na tobě, ale budu rád, když se přidáš do chatu. Nám taky něco pěkného povíš. Že to neznáš, jsi mladší jak já? Nebo jistě, že to neznáš. A jenom aby ses nedivila, já znám spoustu různých starých písniček a takových věcí. A já myslel, že uděláš survival u Farlands. No, ale já tady Farlands na této mapě nemám. Takže pravděpodobně nemám jak tady ani udělat toho survival. Protože Farlands jako takový jsou na souřadnicích nějakých asi 12,5 milionů. Kdežto já jdu ještě dál, já jdu až na konec Minecraftu. Znamená do 30 milionů. YMCA? Tak YMCA to je klasika, že jo? To nedá ničemu a nikomu upřít takováhle písnička, to je prostě jenom dobrá. Nevím teda, proč jsem úplně šáhl po tom krumpáči, když jsem chtěl planky. Jdeme dále. Tak jo, já jsem svůj hotlap jak jsi to napsal, já už to nestih. A že máš docela dobrý čas, což jí gratuluju. Když ale koukám na to, jak to video vždycky vidím tolik chyb, no to se nedá svítit, Víťo. To se nedá svítit, to všechno určitě časem vypiluješ, když budeš nadále jezdit RPGL. Je, hleďte se přátelé, jdu vůbec správným směrem. Koukám, že slunečnice mi to docela potvrdila. Takže jde se dále. Ale trochu jsem se bál, že jdu na špatný konec Minecraftu v tu chvíli. U mi to přišlo, jako bych byl odkloněn od trasy původní. Smířený, kde na Tritenu najdu kosti bone meal? Asi nejlíp na tý, na string farmě, co to jmenuje, na emerald farmě, na pavoučko farmě, tak, to je ten název, správnej.
Tady se jako nedá vylíst, jo, to musím vážně pokládat vodu. Mi neříkejte ani z legrace. Takovýhle překážky, kdo to tady přede mne staví? Co to je zase za děuru jednou? Hezké, hezké. No až tam dojdeš, ne? No, až dojdu na konec Minecraftu, tak už nebudu dávno u Farlands. A až dojdu k Farlands, tak budu mít ještě polovinu cesty před sebou na konec Minecraftu. Takže... Tak. A až dojdu na konec Minecraftu, tak pochybuju, že se budu chtít vracet k Farlands. Abych tam hrál survival. Myslím si, že takovýhle nápad asi neklapne. Ne, že bych ti ho chtěl nějak brát, ukurko, ale myslím si, že spíš asi úplně ne. Myslíš, že to dáš? Co myslíš? Tu cestu, že dojdu? 100%. Pokud se nestane nějaká nenadálá záležitost, tak nevidím jediný důvod, proč bych tam neměl dojít. Tam už až moc dlouho, než abych to vzdal. Hezká slunečnice, moc hezká. Je to daleko, nikdo neříká, že je to blízko. Ale vem si, že už jsem ve třetině. Už mi přijde, jako že už jsem docela daleko. To nemám zas tak, s takovou dálku. Třeba smazání saveu ve chvíli, kdybych si přeinstaloval počítač a ten save špatně zazálohoval stejně jako vaše časy. Musím si příknout, pardon. Na zdraví, dáma páni, na zdraví. Doufám, že jsem to pořádně mutnul, protože pokud jsem to mutnul jenom nějak špatně, tak máte jistě všichni uši naprosto vejpůl. Tak, a máte to. A pokud ne, tak jste šťastní lidé, že máte uši na svém místě a já jsem vám je úplně neodpříknul nikam dopryč. Což by jistě nikdo z vás nechtěl. Nebo ano? Chtěl by někdo z vás odfouknout uši? Až na ten konec dojdeš, půjdeš na ty další tři? To jeden nikdy neví, Jane. Uvidíme, co mě v tom tu chvíli popadne. Možný je všechno, nevylučuju nic, ale pochybuju, že bych tam začal hrát survival. To je velmi, velmi nepravděpodobný. To už je pravděpodobnější, že se pak vydám na nějaký další konec. Farlands jsou v půlce přibližně. Farlands jsou na 12 500 něco tisíc, pokud se nepletu. Máš to v popisku streamu. Napsaný to konkrétní číslo, v jakém jsou Farlands. A pokud to tam nemáš napsaný, tak je tam odkaz na místo, kde to napsaný je. No a konec Minecraftu je 30 milionů, 12 krát 2 je kolik? 24. To znamená, že to není ani v půlce. To ještě docela před půlkou, je to ještě asi přibližně stejnou vzdálenost, kterou já mám ujitou teďko. Od půlky. Takže tak. Přímě momentálně to mám blíž asi k Farlands, než k půlce mojí cesty. Jakoby, jak to říct, to je logický, že to mám blíž k tomu. Mám blíž k Farlands než k půlce cesty, ale myslel jsem tím, že momentálně, kdybych od svýho bodu šel do Farlands a pak stejnou vzdálenost, jako jsem teďko tady, od Farlands šel dál, takže nebudu ještě ani v půlce, si myslím. No, těžko se to vysvětluje, jsem prostě špatný vysvětlovatel, to už byste asi měli vědět po té době, co tady takhle pobejváte se mnou, ale třeba jste to někdo pochopili. A jestli ne, tak je to vlastně stejně úplně jedno, že to nebylo nic důležitýho.
A, ne, a navíc to byla špatná myšlenka, takže... Takže to vlastně ani nemusíte řešit. A já to taky nemusím řešit. Mhm. Myslel, že jsou na konci, promiň, úplně v pohodě, vůbec se nemáš za co omlouvat. Jau, Weister, ale teďko jsem si dal tak hloupou damage, já vám povím. To byla tak strašně zbytečná. Tak strašně moc zbytečná, to jsem si skoro za dnešní díl nedal ani jednu damage. Ještě jsem tužím jablíčko dneska nejet, ne? Tadyhle to je první, pokud se nepletu. Mirku, a co já? Ptala jsem se, zda půjde i na ty ostatní konce, když jdeš na jeden. No, to já nevím, Jane, to já nevím. Nezapomínej, že ta cesta před náma je ještě fakt daleká. A že momentálně tu cestu, kterou tady podnikám, takže nám ještě bude trvat nějaký 3-4 roky, jestli dobře počítám. Kolik let jsme šli do těch 8 milionů? Byli jsme 2 roky nebo rok? Myslím, že to bylo 2 roky přibližně. Necelý 2 roky, že jsme šli. Původně. Jestliže za 2 roky, řekněme, jsme ušli 8 milionů bloků, tak i kdyby jsme ušli těch 10, oby dohromady, tak těch dalších 20, který nám zbývají, tak to bude na další, řekněme, 4 roky. To znamená, že ještě máme 4 roky na vymyšlení, co pak dál. Je možný, že pak třeba už ani nebudu chtít ochození v Minecraftu ani slyšet. Je možný, že ani o Minecraftu už třeba v té době nebudu chtít slyšet. Co vy víte? Nechceš zdablovat délku cest? Jane, nechci zdablovat délku cest. Už takhle trávím na Tritonu docela málo času. Ve chvíli, kdy bych tam mohl bejt, tak běhám tady takhle po cestách. A to mě štve, protože já tam trávím rád hodně času a protože tam máme spoustu věcí na dodělávání a tak a máme tam spoustu různých věcí, které bych chtěl dělat, takže určitě se nechystám zdablovat cestu nějak pravidelně. Občas dvojitá cesta samozřejmě být může, ale nijak často to asi nebude. Ta lodička nic. Dobře, nic, tak nic. Řekněme, že mě tady snad nic nesežere. Tak a tak. 4 roky na domyšlení. Myslím si, že 4 roky jsou až. Já si taky myslím, Víťo, že to je až. Opravdu nebude úplně třeba, abych pak ještě nějak přemýšlel nad tím, jak to dělat s cestou. Já houby musí farmit chudák Torrent. No, je to tak, přesně tak. Chudák Torrenta musí farmit houby, abych já mohl chodit po cestách. Takhle se to dělá, takhle se zaměstnávají, panečku. Torrentové. Tak. A jestli to skutečně budou ještě 4 roky, já nevím, Jane, no. Já to fakt nevím. Můžeme to zkusit nějak vypočítat nějak přesnějiš. Zajímavý. Jestli nějak jste schopný někdo dohledat, jak dlouho jsme chodili, nebo kolik jsme strávili dní na cestách, tak můžete z toho přibližně odvodit, jak dlouho ještě nám bude cesta trvat. Vzhledem k tomu, že jsem tady na streamu, řekněme, 3x, maximálně 4x do týdne. Ale prasátka jsem tady už dlouho docela žádný neviděl. Já bych ti natěžil co nejvíc, klidně můžeš, Torrentíku. Když natěžíš víc, já si stěžovat nebudu. Já budu jenom rád. Ale předplatky nedoplácím. Dáme si minutu ticha a poděkujeme Minecraftu za zábavu. Ano, přesně tak. Tím souhlasím. Já určitě jsem
moc spokojený s tím, že Minecraft nabízí takovou zábavu, jakou nabízí, a takovou volnost. Že já jsem určitě pro, ale tu minutu ticha si nezvládnu vydržet. To byla minuta? Asi ne. Ale pejsci, co si to tady myslíte? Koukejte jít po mně, ne po nějakých tadyhle hodných ovečkách, co vám udělali, sakra? Zlosyni jedni. Dívejte se na ně. Člověk, aby je tady furt umravňoval. Půjdem do Striplands? Ty jsou jen na 16 milionech. Striplands? Nebo Striplands? Jsem řekl Striplands. Jsi úplně blbej. Striplands? Nejsou to náhodou Farlands, akorát jinak pojmenovaný? A jsou na 16 milionech? Tak je možný, že jsem hloupý a že jsem si myslel, že jsou na 12 milionech. Já si to upřímně řečeno nepamatuju, já jsem si to typoval. Striplands, no. A no, víš, no, to je prostě tak, že. Nemůže být každý učený. Nevím, byli v tom wiki článku v popisku. Fakt jo. Tak to netuším, jak to tam s ním. Jau, ale já jsem tam tu vodu dal a ono se mi to laglo těsně předtím, než jsem jí položil. Ach jo, to bych tady zase fňukal. Mám za to. Co ty, prasátko? Dáš mi svou šunku? Děkuju za šunku. Jsi moc hodné. Tomu říkám umění s kyblíkem. Tak. Dej mi tadyhle svoje zkušenosti, prosím. Všechny potřebuju, všechny sbírám. A jdu dál. Zase tady vítám vás všechny. Ahoj Sandro, ahoj, ahoj. Rád tě vidím. A my tě taky vítáme. Jak se máš dneska? Jak jsi užila dnešní krásný počasí, který bylo velice nekrásný, který byl, jak ví, mi přišlo docela pršenlivý, ale přesto hodný. A že jsem to na začátku říkala, co? Co jsi říkala, ten počet bloků? Jestli jsi to říkala, tak jsem to asi nějak přeslech. Dopravdu down. Pakrát po sobě takhle špatně kyblíkovat. Nedá se svítit, hele. Nedá se svítit uhličko, co se týče kyblíkování, tak to je velice bujná věc. A vypadá to, že zatím si nikdo nestěžoval, že by tady vylíval nějaký kyblík u mě. Tak je to asi zatím v pořádku, tohleto moje kyblíkování. Jsem měla úplně skvěle, no tak to je jenom dobrá zpráva. Paráda, parádní zpráva, i zleva, i odevšatí nať. Jsem si taky nevšiml, kolik tu máme, zdravím všechny. Kolik tu máme žen, zdravíme všechny. No, tady to byl většinou takovej docela stream, kde se zdržovala spousta děvčat. Čat a žen všeho možného věku. Takže zkrátka akorát držíme nějaký standardy. Že ano, děvčata. Víš, vrána k vráně sedá, protože sem děvče se nedá nějak opírat. Tak. A je to. Takže to vy slyšíte. Ne, na začátku jsem ti přála buggy kyblíčku. Jo, ty jsi mi přála buggy kyblíčku. No, ty jedna, Jane. Ty jedna. Že ty, Rošťando, že se nestydíš. Tak. Mě dáma páni, zdá se mi to? Anebo se to tady nějakým způsobem zvláštně zaléžlo? Mně se zdá, že se mi to nezdálo. Bohužel, byl to opravdový zážitek a opravdový zážitek lagů, který by už měly zase být pryč, už pominuli, takže nebojte se. Nebojte se, všechno je naprosto v pořádku.
Tak. Na Wiki je psáno, že Farlands jsou, jsou 12 550 821 bloků. A to je přesně pravda, jak říká Víťo. Jak říká Víťa, protože takovéto číslo si pamatuju. 12 550 880 nebo 821. Mhm. Dobře, pokusím se si to zase naspaměťovat, abych mohl toto číslo velmi často vykládat všem a říkat ho. A uvidíme, jak si ho rychle zapamatuju, abych mohl někoho občas poučit. O vzdálenosti Farlands. Děkuju, Víťo, každopádně. Nemáš nějaký ztráty snímků? Již ne. Jsem je výjimečně před nějakou tou chvilkou, kdy jste si stěžovali na logi lagy, tak jsem tam nějaký měl, nicméně není to obvyklý postup. Já si budu typovat, že to bylo nejspíš tím, že pravděpodobně Windows zase stahoval nějaký chytrý updaty, přesně ve chvíli, kdy se jde na cestu. Že to, pokud se nepletu, byl vždycky jeho obvyklý a dobrý nápad. Ale ty Stripe mají na Wiki 16 milionů. Tak je možný, že to je nějaká vzdálenější verze Farlands. Těžko říct, nebo je taky možný, že je to nějaká věc, která se objevovala v nějaký jiný verzi Minecraftu. Jako například třeba v nějaký Bedrock edici nebo něčem takovým. Tak jo, dáma páni, právě jsem opět svlažil hrdlo a právě jsem bez žízně, takže doufám, že mě v tom opět nenecháte samotného a že budeme společně opět pořádně dodávat tělu tekutiny, které tak potřebuje. Vidím se, řekněte nám nějaký historky s elektrikou. Řekněte nám nějaké historky s elektrikou? Historky s elektrikou. Brďo, těžko říct. Já když jsem tady kolikrát zapnul lampičku, tak nám tady vypadla elektrika. Mám tady takovou stolní lampičku, která je modrá. A občas se stávalo, že prostě vypadla elektrika. Občas se mi dokonce stalo i to, že jakmile jsem zmáčknul to tlačítko takový na zapnutí té lampičky, takže mi vypadla ta žárovka jakoby z toho. No, ale ne jako celá žárovka, ale jenom, že jakoby vyskočila z takového toho kovového nesmyslu, který tam je nahoře a prostě vypadlo takový to skleněný. A bylo to fakt divný, nebyl jsem z toho úplně nadšený. To jsou Farlands, ale v Bedrock edici. V Bedrock edici jsou Farlands, vidíš to jsem třeba netušil. Tak to bude nejspíš ono. Myslíš objímka? Přesně tu myslím, Víťo, přesně tu myslím. Právě bude kefejná písnička, zdá se mi. A, trefil jsem se, no jo. No jo, no jo. Jsi někdy dostali ránu? Ale asi jo. Asi jo, nevím jako jestli úplně takovou tu klasickou velkou, ale z nějakých menších přístroječků určitě. Ano, už je? No, uteklo to zase jako voda. Nechápu, jak je možný, že už jsme teďko u tvojí písničky, Kefeo. Jak je možný, že to tak uteklo rychle. Jo, podívejte na to, kam jsem to sletěl. Já se úplně lek? Fujky, to mi nedělejte. Joudelin se třikrát padl internet. Ne. Velký špatný. Směre, nepopisuj nám každý blok. Tamhle je uhlí. Tady je stone, tadyhle je tráva a tadyhle je tráva. A tamhle je prasátko, který je zlatý a tamhle je ovečka. To jsem ráno asi 20 až 30 voltů. No, nevím jak moc to je, ale tak, nepovizuji nám každý log, ale tak jim to je podobný, že jo, log a blok, to je prostě paráda. Když takhle vezmeš dopustit vodu a pěkně
pěkně jí polkneš, abys měla svlažené celé hrdlo i celý žaludek potom. To je prostě ideální, to je prostě to, co mám rád. Až si to dovyprávíte, dejte vědět, zahrnu vás svýma historkama. Jejej. Asi dáváme vědět, Jane, asi nějak víc historek s elektrikou nemám. Jsem nikdy nebyl tak moc elektrifikovaný muž. Takže určitě, Jane, můžeš nás tady zahrnout svýma velmi, velmi elektrizujícíma historkama o tom, jak si dělala něco s elektrikou a jak to jistě dopadlo velmi dobře. Ty brďo, to je panečku zase jednou plážička. Tak se mi to líbí. Protože záleží na ampérech a ne na voltech. Stal jsem ráno ze zásuvky 230 voltů. Musel jsem k doktorovi, páč mi přeskočil tep srdce. Přískočil tep srdce, aha. Měl jsem arytmii, velice nepříjemná věc. Si děláš srandu? Jsem nevěděl, že takhle se může stát z toho, že dostaneš ránu. A jak se taková arytmie z rány léčí, prosím tě? To zní dost neideálně. Prosím tě, tebe. Víťo, tak proto se stal tím elektrikářem, už je mi to jasný. Nebo skoro stal. Jo, podívejte na tu džouru. Co to je? Ty brďo, to je nádherný úplně. Tak, jsem u toho vyfocený. Může se to stát a je to dost častý důvod smrti při zásahu proudem. No to je strašný, ale to je přesně to, co bych nechtěl. Tak jedna z historek je, jak jako geodek tmáš GPSku, přijímač a vysílač na kovový tyči. Byla vichřice déšť a my jsme s tou tyčí byli pod izolantama v rozvodně. V životě jsem nebyla tak blízko k puštění do galhot a to doslova. Ale to ti věřím, Jane, to nemuselo být vůbec příjemný. To bych asi nechtěl být na takovémhle místě. A že jste tam nejeli někdy jindy, jste to měli jako nějak za úkol, že tam musíte tadyhle ten den zrovna, jo. To je dost neideální. Achich ouvej. Ještě, že takovýhle věci nemusím podstupovat. Jo, to dělá za každých podmínek, jo, tak. Tak to je potom jiná. Může Jane mi to, doufám, potvrdí, když dostaneš ránu L-proudem, tak L-proud má tu vlastnost, že všechny svaly se v tu danou chvíli stáhnou. To je ono. Může stáhnout, zatnout, arytmie je obrácený tep srdce, který je velmi nepříjemný. A je potřeba, aby doktoři defibrilátorama, aby mi zastavili puls a zase nahodili. Aby mi srdce naskočilo zpět, otázka pár vteřin. Tak to zní nepříjemně. Pardon, musel jsem si zakašlat. A další věc, kterou bych pravděpodobně měl udělat, tak je ta, že bychom zde měli natěžit nějaký strom. Když bude stačit tenhle, nebo že mám kopat i tenhle? Ten já si skoupu tenhle. Jste to viděli, jak to je. Ahoj Salmo, budíš vítán. Ahoj. Jak se daří dneska? Případně jak se vaří, nebo jak se smaží, peče, na talíři. Takže ano, v podstatě jsem už umřel, když se to počítá. No, já si myslím, že se to asi nepočítá, že budeme počítat s tím, že počítání je počítání. Tak, asi budeme spokojenější s tím, že si stále živ. Jestli jsme měli starou kuchyni, kde když si zapojil myčku, konvici a mikrovlnku, tak si schodil prut v celém baráku a schořily pojistky. To zní taky příjemně.
mi připomíná naší tady nějakou jednu zásuvku, do který když si dala, tyjo, co to tam bylo, tam byla konvice a ještě něco tam v tom bylo zapojený, tak si nesměla rozsvítit tu. Byla jako zářivka, ve který byly dvě zásuvky, taková jako by kuchyňská. A jakmile tam byly zapojený dvě věci a ještě si chtěla rozsvítit, tak to taky padlo. Docela divný, ale je to tak. Ahoj Svůdy, ahoj ahoj. To tu nepobuduji, nechci popřát všem krásný zbytek večera, recitu Mírovi příjemnou cestu, moc ti děkuju Svůdy. Tobě přeju taky krásný zbytek večera, hlavně krásnou dobrou noc, až budeš spinkat. Ať se ti daří a děkuju za takovýhle zastavení, je to moc milý. Méně trochu mě tady nevyhovuje to, že tady jezdím na lodičce, že tady vedle mě je nějaký biom, po kterém bych mohl chodit. Nebylo by lepší, kdyby jsme po něm chodili, než abych tady jezdil na lodičce? Poraďte. Asi jo, že jo. Víte vy co? Já to tak učiním. Jde se běhat a žádný ježdění, žádný flákošení, musíme běhat jako pořádní cestovatelé. Čeho mám taky takovýhle dřeváky. Dřeváky jsou od toho, aby se používaly, a ne aby tady ležely někde v lodičce na poličce. Já mám u PC úžasnou zásuvku, když do ní něco strkáš, tak to jiskří a začoudilo to, tak jsem to začala dávat do spodní a ta taky jiskří modře při zandavání, no to je hezký, ale taky se mi tadyhle to občas stávalo. Ne teda u počítače, ale v práci se mi to stávalo na několika místech a někde v nějaký jedný zásuvce tuším i tady u mě v pokoji, že se to taky stávalo. To je rychlejší, ale myslíš, že je rychlejší? Já věřím, že to bude tak nějak na stejno, když takhle běžím nějak tak rychle ještě k tomu pod těma stromama, kde se zrychluju. Tak bych řekl, že to vyjde tak nějak přibližně na nějakou podobnou rychlost. A minimálně je to pro mě aspoň záživnější takováhle cesta po souši. Když po vodě. Jenom kvůli tomu, že když jedu po vodě, takže musím častokrát resetovat ty blbý nesynchronizovanosti klienta a serveru. Arytmie. Srdce ti pumpovat krev obráceně nebude. Arytmie je vyhození srdce z rytmu. No a co se týče toho, tak je to dost neideální, protože buňky vyžadují stálý přísuň a celková disharmonie nikdy není dobrá. No to rozhodně není. To je mi jasný, že to není nic úplně, co by za to stálo. Nicméně pojďme k nějakému lepšímu tématu. Co vy na to? Dámy a páni, máte rádi podzim? Byli už se pouštět někdo draka? Já jsem přemýšlel nad takovou jednou speciálností. My jsme tady s Joudel ještě nebyli pouštět draka za tu dobu, co jako z toho tady máme u nás. A měli bychom to někdy napravit. Takže doufám, že taky někdo budete si pouštět draka, až bude hezky na to počasí, až bude nějak pěkně větrno, protože je to potřeba. Je to potřeba a je to tak. Tak kromě toho zážitku ze včerejška, kdy myslivci vypnuli vesnici, no to byla taky genialita. Dostal jsem ránu od otevřeného kabelu. Lampockit. Něco znamená lampockit? Jo, od lampičky asi. Ne, tak to ti negratuluju. Proč máš u lampičky otevřený kabely, prosím tě tebe? Si nepořídíš nějakou pořádnou lampičku, nebo proč nějak nezaizoluješ? To je hrůza. Ach, jich houvej. Nebo jsem měla u postele lampičku a jak jsem učtení jako dítě měnila polohy, tak jsem
Jak jsem jednou omylem dala nárt na to a měla jsem to pěkně spálené, dlouho jízdu asi roky. Ale věřím tomu. Já teda jsem takhle nedal sice nohu na lampičku, ale z nějakého důvodu vůbec mě to jako nenapadlo. Prostě jsem tam takhle nadspal nějakého plišáka takhle k té lampičce. Proč jsem si říkal, co to tady sakra smrdí. A pak už jsem ho tam nedával. Už plišák nebyl jako úplně v pohodě. Byl trochu takový rozstavený. Naštěstí teda nechytnul, ale úplně spokojený s tím nebyl. Lampičky, byl jsem pouštět draka, jo, byl si jo, tak super. Já doufám, že my taky budeme. Co ty na to, Joudelinko? Papá Sandro, dobrou noc ti přeju, dobrou chuť. Děkujeme ti za přání. Pozdravuj případně jinde, užij si to tam a ať se daří, ahoj ahoj. Dobrou noc a dobrou chuť. Nechci nic říkat, ale moje noha je důležitější jak plišák. Ale víš, jak jsem měl toho plišáka rád? Já jsem chtěl jenom, aby byl na světle, aby se tam nebál. Tak a tvoje noha ta se určitě nebála. Určitě je důležitější jak plišák, ale plišáka jsem měl moc rád. V té době jsem ani tvoji nohu neznal. Tak. A máš to, Jane. Ty brdě, podívejte se na to, nějaká žirafa. Nějaká hodně pochybná žirafa, ale je to žirafa. Našli jsme žirafu. Že jo, podívejte se na to, tamhle ten krk, tamhle růžky takhle, hlava, jedle má takhle ocas, má nějaký tělo, anebo nějaký dinosaur. Takovej ten dlouhej s tím dlouhým ocasem. Jaký titanosaur nebo něco takovýho. Přijdu za vámi, doufám, že mi nechceš trochu... Necháš trochu koláče? Jo, tady za námi, že přijedeš takhle na ten koláč, jo? No hele, já jsem ho ještě nesněd, takže jestli dneska to ještě stíháš sem dojet, tak určitě si můžeš dát. Určitě v tom nebude žádný problém. Ale budeš to asi muset stihnout ještě během dneška, protože dnes bude nejspíš poslední den, kdy máme jablkovou buchtu, která je zcela nesnědená. Protože... Asi na podcestí si potom půjdu pro nějakou buchtičku a tak. A tak to bude. A znáš takový ty situace, kdy napájecí kabely fungují jen pod určitým úhlem? No, bohužel už to znám, donedávna jsem to neznal. A vždycky jsem se Joudelince smál, že neumí používat nabíjecí kabel. Já bohužel jsem ho vždycky uměl používat a dneska zrovna jsem zjistil, že mi funguje úplně nějak pochybně. Asi si budu muset pořídit nějaký nový, protože ten sen už je nějaký asi pošoupaný, nebo já nevím, co s tím je. Nebo jestli jsem ho někde vyměnil a vzal jsem si nějaký špatný starý, který už fungoval blbě. Těžko říct. Zatím samývají, Jane. Ahoj, ahoj. A okurko. Jestli challenge accepted, budu se těšit. Budu se těšit a nachystám ti i talířek na to. Tak. Brontosaury taky, ale... Ale tadyhle to vypadalo spíš jako Titanosaurus. Brontosauri měli takový moc kulatý hlavy na to. Proti Titanosaurům. Takový mi přišli jakoby zlejší a tenhle to nevypadalo jako takový ten úplně nejhodnější Titanosaurus. Jinak mě hrála oblíbená písnička, no to je pravda, teď mi hraje ta druhá oblíbená písnička. Klasika, Víťo, klasika. Taková klasika. Jo. Takovýhle skoky, proč mi to děláte, dáma páni? Proč jen po mně chcete takovýhle skoky, abych dělal? Vy jedni, zlosini. To jste celý vid, já pořád abych tady dával pozor na cestu. Taky chouvej, nejsem divný, když mám dvě oblíbené písničky. Já nevím, já mám hodně oblíbených písniček. Zrovna v mixu neumím mluvit. Místo toho, abych řekl nějaký kloudný slovo, tak jsem radši řekl Mimo zrovna v mixu od Adriana mám spoustu oblíbených písniček. Řekl bych, že celý ten mix je docela můj oblíbený. Kdybych měl auto a nevadilo by mi, že bych za tebou jel v tuhle dobu a neotravoval bych tě, tak bych tam možná dojel. No, což o tom, mě by si ani tak neotravoval, ale
Obávám se, že asi ostatní obyvatelé našeho domu by z toho nebyli úplně nadšení. Hle, další choroš. Hele, choroše, tak ty já si vždycky rád fotím. Takový pochybný a vzácný docela, tak proč si je nevyfotit, že ano? Ajko, přebudíš vítán, ahoj, ahoj. Vítej mezi nás, jak pak se ti dneska vede, doufám, že hezky. A vítej. Aj tebe, Lukode, budíš i ty vítán. A kdybych měl volno, no? Tak uvidíme, třeba někdy něco takovýhle taky uspořádáme, okurko. Jeden nikdy neví, hele. Jeden nikdy neví a je možný, že se všechny nějaký věci stanou jednoho dne. Co šlo to, jak se vede tobě? Ale mě docela dobře, měl jsem pěkný den celkově. Byl jsem na oktoberfestských festivalech v Praze, který byly velice málo oktoberský a velice málo jsem tam byl. A zítra tam budu pravděpodobně víc. Nejspíš si tam zítra dáme nějakou dobrotu, protože asi neodolám, když jsem dneska viděl, co tam měli všechno za různý šunky, různý klobásky, různý uzený a různý grillovaný dobroty, tak asi asi nezvládnu úplně odolat a dám si. Takže já jsem měl dneska hezky, jenom jsem slintal. Ne, takhle nad dobrotama. Pravda, až tam dojdem, tak už auto nejspíš mít budu. No, tak vidíš. Až tam dojdem, tak je možný, že už i já auto mít budu. Až tam dojdem, tak je možný dokonce, že už i střechu nad hlavou mít budu. Pořádnou, nejenom děravou. Když tak nad tím přemýšlím. Páně, vypadá to, že už se nám začíná trošku rozednívat. Což znamená, že nás čeká poslední den v Minecraftu na této dnešní cestě. Toto ale zase uteklo. Já nechápu, jak je možný, dáma páni. Vždycky, když se podívám na hodiny, tak je tam nějak úplně začátek cesty. Podívám se třeba, ne, třeba 10-15 minut po začátku cesty. A říkám si, že už by jako mohlo být víc, že jsem si myslel, že už uběhlo víc času, že se tady toho stalo nějak hodně na té cestě. A pak najednou se podívám znova. A hle, on už je konec. To je úplně neskutečný. Směr, proč neotvíráš inventář? Půjdete po festiácích o víkendu? To asi spíš ne, Jane. Ještě nevím, ale já myslím, že to je jenom... Je to jenom teďko středa, čtvrtek, ten Oktoberfest v Praze na Andělu. Jestli je ještě někde jinde potom, tak nevím. Vidně bych se možná asi i zastavil, protože já mám rád dobroty, ale asi spíš bych to moc neviděl. Protože jak já, tak Joudelinka nemáme moc rádi takový ty davový akce, takže asi spíš si budeme užívat nějakýho klídku a budeme spinkat. Protože to my děláme moc rádi. Pořádný dospání celotýdenního nespání je důležitá věc. Rrrrr, i tobě, Joudelinko. Rrrrr, nám všem. Méně okurka se ptal, proč neotvírám inventář. Je to z toho důvodu, že jsem si řekl, že tadyhle na té cestě, vzhledem k tomu, že na ní budu strašně moc dlouho, že jednak strávím v tadyhleto Minecraftovém světě opravdu mnoho dní a měsíců, možná i let, co já vím. Tak, že by bylo super, kdybych tam dělal něco speciálního, kromě toho, že budu jenom chodit dopředu a že to bude tak nějak veškerá činnost, který tady bude docházet. A tak jsem si řekl, že by bylo dobrý získat třeba takovou jednu zajímavost, nebo udělat takovou jednu zajímavost, že neotevřu nikdy inventář. To znamená, že nikdy nezískám žádný achievement. Zkrátka, že budu na tadyhletom světě hrát tak dlouho bez toho, aniž bych získal jediný achievement, což mi přijde docela takový složitý. Je to taková věc, která asi ne každému by vyhovovala, ale já jsem s tím spokojený, je to zajímavější a tak. Ráda spinkám. No, to jsme si všimli, nebo já jsem si toho všiml. A směr, co se týče směru, tak jdu pořád na západ.
A to hlavně kvůli tomu, že moc rád koukám na to, jak slunce zapadá. Je to moc takový milý. Jinak Jane, dneska jsem si na tebe úplně vzpomněl. Nejenom teda kvůli tomu, že i dneska vypršel den na rozmyšlení naše, nebo že nám vypršel týden na rozmyšlení, ale hlavně kvůli tomu, že jsme dneska byli s Joudelinkou v Huse. Byli jsme si dát v Huse dobrotu a jsem tam měl nějaký špagétn z denního menu a Joudelinka nějaký kuře s těma bramborovýma knedlíkama se špenátem. Byla to dobrotka. Takže tak. No, přesně tak, v sobotu jsme slíbili, že budeme tady pomáhat na nějakých věcech, ale hlavně kromě toho máme ještě v sobotu poradu. Což, kterou asi nemůžeme úplně vynechat, protože to je opravdu jedna z takových těch důležitějších tritonských porad. Takže na sobotu bych to určitě neviděl, no. Huse jako v potrefené Huse, přesně tak. Přesně tak. Potrefené Huse. Zakejhala. Dámy a páni, jaká si myslíte, že je pravděpodobnost, že narazíme na nějakou pevninu? Po nějakou tu dobu, řekněme 7 minut. Myslíte, že za 7 minut jsem schopný najít nějaký biom jiný než je oceán? Já v to totiž doufám. Kdyby tady byl nějaký jiný biom, tak bych se v něm moc rád usídlil a nerad bych takhle musel, víte, jezdit celý den na té lodičce. Tenhle ten biom je strašně hezký, ale doufám, že bude o trošku větší, než se zdá. Že jestli je to jenom takovýhle ostrůvek, tak z něj nejsem úplně nejnačenější. Cože jste měli? Já jsem měl dneska nějaký špagétn. Věče, ani nevím, co to bylo za špagétn. Nějak se jmenovali speciálně. A byli dobrý. Což je asi hlavní. Byl v nich nějaký olej, byly v nich nějaký olivy, pšený rajčata, ještě nějaká zelená věc. A to je asi všechno. A Joudelinka tak tam měla kuře, pečený nějaký s bramborovým knedlíkem a se špenátkem. Oboje bylo moc dobrý. Dobrou noc, okurko, krásně si vyspínkej. Ne, ty nejdeš spinkat. Dobrý. Tak dobré chutnání ti přeji. Ušušněj si. Zájezd do ledničky si myslím, že se jistě vyplatí. Se ti povede, že tam najdeš určitě něco dobrého. A zatím papa. Nemáš ráda olivy, Jane, vidíš to, čověče? O tobě bych si zrovna myslel, že olivy mít ráda budeš. Nevím proč, ale myslel jsem si, že ty máš ráda spoustu takových možných věcí. Vidíš to, takže ty nemáš ráda olivy. Já jsem si na tom pochutnal, no. Vítej zpět, Kubo. Pauza, no, tak užij si pauzu. Řádně si odpočiní na chvilku aspoň. A vítej. Pátek po škole. Jak seš na tom, no, nebo jak seš na tom, dokolika máš pátek školu, Joudelinko? To je spíš asi docela dobrá otázka. Já mám v pátek úplně stejně jako dneska, to znamená, dejte na ní na lodičku jednu zlou, musíme si vyrobit nějakou novou. Já mám v pátek přibližně stejně jako dneska, to znamená přibližně do těch 5. Máš do 2, ty máš do 2, Joudelinko, v pátek, to si děláš legraci, ale máš. To bych si nechal taky líbit. Jsem v Praze jen neděli. Jsi v neděli v Praze, jo, Jane? Praze, anebo snad v prase? To je taková klasika. Tak klasický joke jsem tady vymyslel, ty brďo. Já vám povím. Ráda, že vám chutnalo, a v který jste byli? Hele, jak je na Andělu? Přímo taková ta, když vylezeš z metra Anděl, tak tam. Původně jsme chtěli do takový tý, co je
co je blíž na staráči, ale nějak to jako úplně nedopadlo, že tam měli úplně kompletně plno. Ahoj Jaro, budeš vítán, ahoj ahoj. V pondělí mám v Praze školu a večer se vracím dom, to nemůžu. Já i v pondělí máš takhle, jo, zase. To jsou teda ale složitosti. Hele, povedlo se. Já jdu tamhle ještě porůst nějakou trávu. A bude. Probil jsem menší zahradu. Je, to se moc rád podívám za chvíli, Jaro. Ale teď si to nemohu rozkliknout, nicméně pak tam zajdu určitě na Tritonu se podívat přímo reálně. Takže budu se těšit, jsem zvědavý, jak to, co jsi tam vyrobil. Buďte rádi, že jsem aspoň někdy v Praze. No to máš pravdu, Jane. To je fakt, že aspoň někdy takhle je možnost něco ukutit, viď? Adafantium, děkuju za follow, vítej do TKJK. Ať se ti tady mi známe líbí, doufám, že ještě někdy přijdeš. Doufám, že si tady taky s námi někdy ještě popovídáš. A vítám tě mezi nás, ahoj ahoj. No každopádně, dáma páni, nebo budu moc ten týden před Vánoci, to si beru týden dovči. Týden před Vánoci si bereš týden dovči, jo. Já uvidím, jak to mně vyjde. Kdybuju, že mi to nějak extra vyjde jako dobře, ale nějaký mezi Vánocem abych si chtěl vzít dovču. Taky už bych si o ní měl asi začít říkat. Tak nad tím přemýšlím. Takže dobrý připomenutí, Jane. Budu si muset někdy něco takovýhleho taky vyřešit. Neděli nevím, asi bych s tím neměla moc problém, ale asi se mi nebude chtít moc vstávat. Nápodobně, Jodlinko, nápodobně. Já taky nejsem úplně vstávačnej. Uvidíme, na někdy si určitě dohodneme, ale myslím si, že asi třeba příští týden, že tenhle ten týden to není moc použitelný vzhledem k tomu, že máme dost nabitej asi program, minimálně na sobotu. Nemáš za co, Smírku, ale mám. Přinesl jsem si tvarohový závin s banánem završený minerální vodou. Pořádně si na tom pochutnej, okurko. Doufám, že budeš mít boule i za ušima. Ale jenom z toho, že to bude dobrý, ne z nějaký neideálnosti. Nicméně dámy a páni, já se obávám, že vás pro dnešek tady takhle po cestě opustím. Že tady už jenom chviličku si počkáme na západ slunce. A že já půjdu už pryč. Normálně na vás budu nejspíš takhle zlej a takhle vás opustím. Zítra bych se tady třeba taky mohl zastavit, ale je možný, že zítra to nevyjde. Takže pokud by to nevyšlo zítra, tak počítejte s tím, že někdy jindy. Uvidíme, dámy a páni. Nic vám nikdy nemůžu slíbit, ale jsem rád, že jste se tady dneska zastavili. Jsem moc rád, že jste si tady se mnou i takhle hezky popovídali. Uvidíme, jak to bude někdy jindy, jestli tady budu nějak brzo nebo ne. Nicméně jsem moc rád, že jste tady dneska pobyli. Děkuju vám i za všechny možný dary, které jste mi tady dali. Například Jane, která pořídila subscribe Forgeovi. Moc děkuji. Týnce moc děkuji za to, že si pořídila svůj vlastní subscribe. A doufám, že jich taky budete moc pořádně využít, že se tady snad nějak zastavím, abyste svoje smajlíky mohli pořádně tady využívat ve velkém. No a my děkujeme za cestu. Tak a já děkuju za to, že jste na ní pobyli. No, Jane už je 9. Gratuluji ti moc, Jane, k 9. místu. Kefea už se dostává na 7. místo. Neuvěřitelný. Kefea už se zase dere takhle na vrchol. Kefejku, ty jsi tady taky pořád. Ty jsi taky dobrý blázínek. Tony Torrent, tyjo, Víťa. Joudl na prvním pořád. Gratuluji vám moc všem ke krásným časům. Týmka taky koukám, že tamhle je paráda. Další a další. Moc vám děkuju. Je vám krásnou dobrou noc, dámy a páni. Doufám, že se uvidíme zase někdy brzy, naslyšenou a papara papá. Dobrou noc, dobrou chuť a snad zase brzy. Papá, přátelé, dobrou noc.